Ahojky! Dneska budeme hrát Minecraft. A budeme hrát survival. Ano. Dáme create server a generate random. A tak. Tak nějak to hodně trvá. Mám se na 29 FPS. Škoda. Ach jo, tak trvá. No konečně. Tak. Dáme easy. Infinite. Tak jdeme. Ne. Čin. Ach jo, už natáčím minutu. Jak se to nějak ne, můžu to pořád říct. Tohle to generate word. Jak se to trvá. Proč? Protože mám 4 FPS. Jak to? Když se spavnu, tak budu mít 60. Něco. Co se stalo? Počkat chci. Konečně. Tak, dobré. Teďko musíme vytězit drzevícka. To, jestli vám to zajímá, tak to video bude asi, nevím, 5 minut. Nebo 4. Tak to stačí. Lagy nějaký zase. Tak, crafting, tečky. Tak. Jdeme tady crafting. Vyrobíme si meč, tohle, sekeru. Tak. Nějak 20 se natěžíme. Co? Za minutu končíme? To bude asi, nevím, 10 minut. Tak, dobrý. Tam se vypneme tohle a lopatu. Crafting table. No, jdem dělat domeček. Jej, ok. No, dej mi ten meč. Počkej. A ono?
Jo, no. Dobrý. Tam, tam, ta, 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 ta. Ježiši. Tady srovnám všechno z inventáře. Já mám meč. Ach jo. Tak budu bez kamenného to meče. Tak. Jdem těžit dřevíčko. Když zachcete Roblox, tak můžete napsat v komentářích, jestli chcete. Ale já nemám žádný odběratele, takže škoda. Boardinguje se. Jestli chcete se koupit bráku, má jenom 3 odběratele, jmenuje se Sacramentos. Tak se na něj. Já mám 9. Asi můj bracha bude slavný, no Jirka Král je slavnější. Ale začal jenom začal, už má 3 odběratele. Jenom začal. Kolik máme třeba? To kliká hodně. Tak. No já budu hrát bez modu. Víte proč? Protože já vím, jak se stahují mody, ale jako mně to nejde. A spavnuli jsme se na trhu. Tady je dobrý místo. Tak, tady je třeba tady je dřevíčko. Tak. Postavíme baráček a potom se budeme loučit. Tak musím třeba. Samozřejmě. To se koupil mý kamarády, jeden se jmenuje Kuba Vrabec. Tak se na ně můžete kouknout zase. A postavíme takhle. To už mám dát nějak 8 minut video. To je docela hodně. Jdeme dvojný dveře. A neříkejte v komentářích, že jsem debil. Jako, já nejsem debil. Když mi budete ptát v komentářích, že jsem debil. Tak potom nebudu točit. Nechtěl být youtubera. Jsem sám. Jo, už to tady vidím, jak to tady bude vypadat. Nebo když to chcete nějaký jiný hry, tak můžete napsat v komentářích, jestli chcete. Já teď začínám jenom jako na YouTube být. Tak proto napište v komentářích, jako já jsem noob, tam všechno takový.
Jestli jako není mě slyšet, tak řekněte v komentářích, jestli si mám koupit mikrofon. A někdy můžu točit na počítači. Roblox, CSGO. Já mám hrát hrozně moc CSGO, akorát, že já se ho nemůžu koupit, protože mě je jenom 8 let. A za chvilku bude 9. Jsem ve třídě největší. To si děláte srandu. Já se... Mně nebylo žádný trouble. Ani jedno. Tam nechci jít, tam jiný. Půjdu si sem. Tam možná dám spawn point. U mě doma. Když můžu. Nějaký penis. Další penis. Co tady dělají penis? Ach jo. Jsem sám fonkotek. Napište komentář, že neumím psát, že neumím to zpívat. Já se ještě učím zpívat. Ale aspoň, že to nahrávám, to video. Prostě 11 minut v prdeli. Promiňte za prostý slova. Já to potom vyřežu. Vlna! Uí! Ovce, počkej ovce, vystanu mrc a dám ty to. Ne. Jenom bojovat. Tím to. Promiňte, že prdím. Tak, to tady děláte všichni. Já to mám vlastně na easy. O kurva. Ne, to vyřežu ty zprosísovalky. Tak. To je konec, tak. Čauky!